другим тыл. Снерем. Три. Сил. Северо-выход. Směrem 200 metrů. Severu východ. Vidím cíl. Směrem 200 metrů. Vidím cíl. Směrem 200 metrů. Vidím cíl. Směrem 12. Je mrtvej. Severu východ. 200 metrů.
17. Je mrtvej. Východ, 200 metrů. Protivník, soldát! Severovýchod. Severovýchod. Vidím cíl směrem. Вижу вражеского бойца спецназа. Я мертвый. Vidím cíl směrem. Jedna, je mrtvej. Severovýchod, 200 metrů. Východ, 100 metrů. Severovýchod, 200 metrů. Vidím cíl směrem. Severovýchod, 200 metrů. 6, je mrtvej. 20, je mrtvej.